Okno do domu, okno, ne, dům do okna, dveře do, okno, dveře, jak to bylo? Je. Chtěl jsem si pro vás připravit malou rýmovačku, ale úplně se mi to nepovedlo, takže to uděláme standardně. Ahoj stavebníci, dneska nás projektu E4 dům své pomocí čeká výběr a montáž otvorových výplní, tedy oken a dveří, tak pojďme na to. Mnoho lidí si myslí, že montáž oken je jednoduchá a zvládnou ji sami. Opak je ale pravdou. Aby montáž odpovídala požadavkům současných technických předpisů, je potřeba zvládnout ji dobře technicky i technologicky. Správná montáž je totiž z hlediska funkčnosti a životnosti oken stejně důležitá jako okno samotné. Navíc pokud si stavebník objedná okna i s montáží, získá od dodavatele většinou i prodlouženou záruční dobu a ještě ušetří na DPH. Ve fázi výběru oken a dveří by vaše první kroky měly vést k odborníkům na otvorové výplně. A protože majitelé domů v projektu E4 dům své pomocí si zvolili značku Vekra, vedli jejich kroky do showroomu na pražskou Balabenku. Tam se potkali s odborníky nejen na okna a vstupní dveře, ale také na venkovní stínění, garážová vrata a dveře interiérové. Majitelé původně plánovali okna plastová, ale při možnosti vidět všechny výrobky v reálu se jim esteticky a na dotek více líbilo dřevo. Navíc když viděli, že původně plánovaný plast v oboustranném dekoru se cenově přibližoval dřevěným oknům, nebylo již o čem diskutovat. Změna materiálu sebou přinesla také novou diskuzi o barvě, protože antracitový dekor, původně plánovaný právě pro plastový materiál, by skryl úplně vzhled a strukturu dřeva, což by určitě byla škoda. Bylo tedy třeba vybrat nový odstín, který bude ladit s barvou podbití střechy, obkladovými pásky na fasádě a celkově bude zapadat do barevného konceptu domu. Nakonec do sebe ale všechno zapadlo a do týdne od konzultace na showroomu už majitelé listovali v podrobné cenové nabídce, obsahující veškeré výše zmíněné poptávané prvky, včetně HS portálu a vstupních domovních dveří. Nutno říct, že cenová nabídka vycházela z projektové dokumentace a po zaměření skutečných rozměrů může ještě dojít k její korekci. Co se týče oken, vybrali investoři dřevěná okna Vekra Natura 78, která jsou vhodná pro nízkoenergetické stavby. Jsou vyrobena z vícevrstvých lepených hranulů, díky kterým jsou pevná a stabilní. Dvě těstění zajišťují perfektní akustickou izolaci a tepelně izolační vlastnosti. A o zvýšenou odolnost proti vloupání se postarají tři bezpečnostní uzávěry v okenním kování. Naším podzimním úkolem bylo stihnout stavbu připravit tak, abychom ještě před úderem prvních mrazů mohli osadit okna. Zvládli jsme to a po říjnovém vyzdění obou venkovních štítů ve druhém nadzemním podlaží jsme pozvali technika Vekra k zaměření otvorů. Když já se dostanu na novostavbu, vždy řeším se zákazníkem, zdali bude zateplovat, z jaké cihly ta stavba stojí a pokud má venkovní stínění, do jaké stavební hloubky my budeme osazovat ta okna. Poslední prosba ode mě směrem k zákazníkovi, než vyjedu zaměřit okna pro výrobu, je, aby stavbu vybavil vágrisy, minimálně u pozic, které jsou spojené s podlahou. Týká se to vchodových dveří, balkonových dveří, HS portálu. Vágris je čára na zdi, která je 1000 mm nad čistou podlahou. Z této informace my potom modulujeme všechna okna tak, aby po vylití podlah vevnitř i po případě na terase všechny pozice byly osazeny v jedné rovině. S technikem na okna dorazil i specialista na venkovní stínění, se kterým jsme konzultovali připravenost stavby na budoucí montáž venkovních žaluzí do překladu Porotherm Vario Uni. No a po všech konzultacích jsme dostali další domácí úkoly v podobě přípravy otvorů na montáž otvorových výplní, tedy oken a dveří.
Správná příprava ostění není nic složitýho, zvládne to každý stavebník běžným stavebním lepidlem a pomocí hladítka nám na cihlu v ostění natáhne lepidlo v tenké vrstvě, aby my jsme mohli parozábranu na to místo ošetřený nalepit. U běžných oken na stavbě se takto ošetřuje spára nebo špaleta na levé, pravé, nadpraží a v prahové části. U portálu se ošetřuje pouze levá, pravá špaleta a nadpraží. Přestože byla okna vyrobena podle plánu, museli jsme montáž posunout, protože se nám nepovedlo dostatečně zakrýt střechu. Termínu montáže jsme obdrželi potvrzující e-mail s přiloženými pokyny, jak má být stavba připravena, a následně opakované potvrzení formou SMS zprávy. Okna dorazila z Vekry přesně na čas. Nákladní automobil je na stojanech složil hydraulickou rukou přes plot na zahradu, odkud si je nanosili montážní technici do garáže a vrhli se na přípravu pro montáž. Příprava pro montáž oken spočívá v tom, že každý rám toho okna, tak jak to tady pan kolega provádí, oblepíme rám okna z interiérové strany červenou fólií, která je parotěsná, z exteriérové strany bílou fólií, která je paropropustná. Není možné zapomenout na takzvané uši v rozích, protože nám budou umožňovat nalepení těch fólií v koutech stavebního otvoru. Do rámu s nalepenou fólií se našroubují kotvící páskové kotvy. Páskové kotvy by měly být nerezové nebo žárově zinkované, tloušťky minimálně 1,5 mm a současně by měly být ohebné, aby byly schopné překlenout prostor připojovací spáry. Umístění páskových kotev je přesně definováno kotevním schématem a liší se pro každý typ okna. V okamžiku, kdy mají montážníci připraveno okno, to znamená oblepené uzávěry připojovací spáry, připravené montážní kotvící plechy, přistoupí se k osazení okna do stavebního otvoru. Před tím osazením musíme instalovat na parapetní část zdiva takzvané nosné podložky. Nosné podložky, jak už z názvu vyplývají, jsou nosné, to znamená přenášejí váhu celého toho okna do parapetního zdiva. Montážní technici usadí okno do otvoru a pomocí nosných podložek jej vyrovnají do vodováhy. Vyrovnané okno zafixují dřevěnými klíny a následně jej mohou přikotvit turbošrouby. Turbošrouby mohou být několika typů. Ty s tou otevřenou hlavou se používají pro kotvení páskových kotev a ty se zápustnou hlavou se používají do kotvicích bodů, které jsou vyvrtány z výroby. V každém případě každý typ okna má zase jiné kotevní schéma. Kotevní schéma se rozhodně nesmí podcenit. Na správně ukotveném okně závisí jeho funkčnost i životnost. Po ukotvení okna turbošrouby přistoupíme k vyplnění připojovací spáry nízkoexpanzní pěnou. Ještě předtím si pojďme připomenout, co si představit pod pojmem připojovací spára. To je prostor mezi rámem okna a ostěním nad pražím, to znamená po obvodu toho okna vidíte, že jsou mezery mezi stavebním otvorem a rámem okna. Tento prostor vyplníme montážní pěnou. Musíme používat speciální pěnu, která se hodí do zimních podmínek, protože vidíme, že nám chumelí. Tato pěna je schopná absorbovat a zrát při použití až při minus 12 stupních a je důležité, že je nízkoexpanzní. Výplň té připojovací spáry tou montážní pěnou je velmi důležitý, protože montážní pěna působí jako výborný teplotní izolant, ale musí být v suchu. Pěnu aplikujeme z vnitřní a podle potřeby i z vnější strany okna, abychom dokonale vyplnili celý prostor připojovací spáry.
pomalu zavadává pěna, která vyplnila připojovací spáru. Přebytečnou pěnu právě ve stavu, kdy je zavadlá, krásně zatlačíme do prostoru připojovací spáry, abychom mohli pokračovat na dalších montážních pracech. Pro zvýšení přilnavosti samolepící parotěsné a paropropustné folie aplikujeme na ostění sprej s označením Aerosol Primer. Poté můžeme přistoupit k přilepení vnitřní, červené, parotěsné folie na ostění. Na vnější straně okna dojde ke stejnému pracovnímu postupu jako na vnitřní straně okna, to znamená, zamačká se přebytečná pěna do prostoru připojovací spáry, napenetruje se ostění a nalepí se vnější folie jako uzávěr připojovací spáry, který vidíme v bílé barvě. Ten uzávěr připojovací spáry má dvě funkce. Jedna funkce je ta, že je vodotěsný, to znamená nepustí do prostoru připojovací spáry, takže to je do pěny, vlhkost, která se může v podobě srážek snášet. A druhý důvod je ten, že zabrání vnikání ultrafialového záření do prostoru té připojovací spáry, to znamená do pěny, aby ta pěna nedopadla takto. Montáž oken prováděli 4 zkušení technici, kteří i přes nepříznivé počasí vše zvládli na jedničku. Po skončení montáže jsme vše zkontrolovali a v elektronické podobě potvrdili předávací protokol, jehož kopii jsme okamžitě obdrželi e-mailem. Okna jsou namontovaná a na zítřek nám zbývají vchodové dveře a dominanta obývacího pokoje, kterou je 3-metrový HS portál. Ale na to se podíváme zase až v dalším videu, tak se mějte pěkně, ať se vám daří.